Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u čtvrtého dílu gameplay série na hru Amnesia Rebirth. Minule jsme chtěli utéct z té pevnosti a nabili jsme tam tančík takovou municí, ale bohužel tančík sice penetroval ty dveře, ale bohužel penetroval, jakože prostě spadl, jako jakmile vystřelil, tak se prostě propadl někam do nějakých kanálů té pevnosti. Takže teďka se motáme po nějaké cisterně té pevnosti a snažíme se dostat ven. A řešili jsme rebus, málem jsem usnul a na konci mě málem někdo znásilnil, takže a jdeme pokračovat dál. Mimochodem počítač se rozhodl, že asi umře, takže docela hrčí, takže doufejme, že počítač nezamrzne nebo podobné nesmysly, ale tahle hra není tak graficky jako náročná na ten počítač, takže let's go. Dal jsem si lehce kafe, bohužel, takže kafe nikdy nepiju, ale výjimečně, protože musím to fitnout, takže víte jak. Počkej, ještě jsem neudělal jednu důležitou věc, jako to nejdůležitější, jdeme. Let's go, jsem trochu tmavý, ale to nevadí. Takže asi musíme do té vody, lidi, jako, jiná možnost tu není, jako. Co mi tady někdo napsal? Nějaký internet zahájil konverzaci bez vano. Sice nevím proč. Lampa v pytli. Sirky v pytli, bez vám. Že bych musel jít tady, vypadá to tak. Takže jdeme doslova ve vodě. Pěkné, pěkné, pěkné! Bych řekl jako. Let's go. Ona se bojí v té vodě, bez vám. Je úplně psychicky v pytli. Co teď? Safra! Ježiši! To jsou zase jumpscary. Co tohle? Ne, ne, prosím, prosím! Ne! No! Fuj! Co je to? Fuj! Trojnásobný jumpscare, kámo, prostě jsem pitli. Proč jsem to dělal? Seka to, seka to. Není vysoké zatížení. Jenže jakmile ona jde do té vody, tak je úplně pitli, jako. Ale to holka, jak to jako chceš jinak dělat, jako? Za chvilku zase budu mít stavý aplikačky. Nejde to, teď to nejde, děvče. Co to bylo? A to je moje lampa. Docela jumpscary tady jsou, jako. Docela jsem si sekl v mluvení. Okej. Okay. Jsem pitli. Jenže ona je pitli taky, jako. Ach jo, ach jo. Tady. Ne! Tam něco je! Tam prostě něco je! A jdeme! Let's go! Jde po nás něco nejspíš. Jsme ve vodě a ve tmě. Dobrý, jsem vyděšený k smrti. Vyděšený k smrti. Ježiši. Pane bože. Nedokážu ani reagovat. Rychle. Druhá strana, ono je to zaseklý. Dělej. Jsem mrtvý. Unesla mi voda. Pane bože, tak to byl ale dobrý začátek videa, kámo. 5 jumpscarů a jsem totálně v piku doslova. Půjdu na piku a tam si stánu jedničku a budu víc v piku, jako. Dneska no. To byl začátek videa, kámo. Fuj. Kam už za chvilku bude 10 hodin a je to řvo jak blázen, jako. Víte, co bych měl udělat? Měl bych zhasnout, takhle prostě. Ale takhle mě neuvidíte lidi, ale ty jumpscary by byly svěží jak vínko, jako úplně. Takže bohužel no. Jako měl bych být ve tmě, ale mě nepůjde vidět, jako. To je ten problém. Já jinak bych byl ve tmě, ale ono mi půjde vidět jenom takhle, jako, což bude jako strašidelný samo o sobě, kámo, kor u téhle hry, ale bohužel to tak nepůjde, no, ale vidíte, že se děsím, když je tu světlo, jsem totální strašpitel, jako, kámo. Mohl bych být hlavní postava filmu Strašpitel, což je taky pitomá, takový pitomý animák, jako. Můj bratr to docela, ho to bralo, ale tak ve 4 letech, člověče. Nebo ve 3. Zase ta bytost. Počkej, ona má i nějakou jako podobu? To není jenom světlo, to má i svoji fyzickou podobu, člověče. Není to ta Tihana?
ta císařovna Tihana, ta bytost, co uctívají ten Kel'Hanan, a je to císařovna někde prostě? Nevím sice kde, ale tuším, že to je ta Tihana. Budeme tomu říkat Tihana, nebudeme tomu říkat bytost. Protože mi popsali, že, popisovali, že to je v roubě, člověče. Co je zase tohle? Že to je žena v šedé roubě. Počkej, ale to bylo v té ceremonii, když to byla jako ta císařovna, že jo? Jo, tak to bylo myšleno. Že to je prostě, ne, já to pletu, člověče. Ne, že na poušti šlo vidět nějakou prostě postavu, co byla v šedém, jakoby roubě, že ano. A na té ceremonii byla ta Tihana taky v roubě, ale normální mám pocit. V prosté roubě. Že by to byla ta stejná osobna, ta... No nevím, jako lidi. Ale budeme tomu říkat Tihana, to bude lepší, jako, než bytost. Jsme venku z té pitomé pevnosti. Akorát nechápu, proč penetrovala ty dveře, když jako stejně jsme se dostali ven jinak, jako. Proč jsme vlastně šli do toho arzenálu? No, aby jsme jako vystřelili a nás to propadlo, asi no. Proto no. Let's go. Jsme venku, člověče, docela vody a docela vegetace. Je možné, že to je nejvíc vody, co vidíme za celou hru, jako, je to možný. Počkej, musíme se pohladit. Tak si OK. Co tady máme za blbiny zas? Nic, jdeme, holka. Jdeme. No to tak sekla. To byl začátek videa, kámo. Bože, bože, bože. Ops, prý nemám internet, hezké. Člověče, hezké. Jediný strom se tady dokázal uchytit, to já nechápu. Prostě v oblastech, kde nebyla žádná voda, se uchytí tři stromy, člověče, třeba v té pevnosti. A no tam třeba byla zavodněna celá půda z toho, že tady pod tou pevností byla cisterna, takže chápeš, ne? Takže bylo prostě ta půda celá taková zavodněna. Zase ta Tihana. I když je napsané neznáma. Co po mně chce vlastně? Že mi ukazuje cestu. Ale kam? Netuším. Netuším, lidi. Nemám ponětí takzvaně. Nemám, no. Ale hleme se, to je, co to je tohleto? Ale oáza, nejvíc vegetace zatím za celou hru. Hustý. OK. Taky bych se napil, ale nevím, jestli ta voda není nějak jako, no, otravena. Prostě je klasická moje paranoja. Co je tady? Cesta nikam, bezva. Ty mám nejradši. Hop, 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 hop. Tak nic. Tak nic. Jen to aktivovalo flashback. Ghoul? Takže to byl ghoul. Takže tomu budeme říkat ghoul a tam té bytosti Tihana. Aha. A jí lidské maso. Hezké, no. Což ghoulové dělají, no. Takže to byl asi ghoul, no. Co je tohle, pro boha? To ložisko obsidian. Aha, já bych čekal, že to bude nějak jako interagovat jako s tímhletím. Ale nic jako, člověče. Nic, no.
Což je docela na pitel. No tak jdem, no. Zvukově to mám dobře nalezené od prvního dílu, to je snad první série, kde mám prostě dobře nalezený zvuk hry a i sebe, což jako, já bych řekl, chvalitebné, jako. A je možné, že já do toho řvu zase jak blb a hra nejde slyšet, což je jako možný. Což je velice možný, co je zase tohleto. Tak jako jenom krámy, more. Sirky, dařbu. Tak jdem, můžu jít do vody? Můžu. Teď se hezky ovlažíme, i s dítětem, které není narozené. OK. Je to sekli. To říká ta ty Hana? Ale proč chce pomoct? To je ona. To je ta stejná, ona je jako ta stejná bytost, co je na té soše, co učtívali ta... Ten Kel... Jak je to? Hien Hanana? Ne, Kel Hanan. Jo, Kel Hanan. Je to možný, že to je ta stejná bytost, akorát že přímo ona, nejenom nějaká prostě socha, jak oni si představují, jak ta, jako ta bytost vypadá. Nejspíš, to je jenom teorie. No to jsem, no. OK. OK. Doufám, že tam brzo dorazíme. Promiňte. Jakože to vyřešíme později. Ono má v sobě nějaké prokletí, že se musí vyhnout hněvu a strachu? Nevím, jako, z toho, co říkal. Možná proto je tak citlivá na tu temnotu, teda na tu, no prostě na tu tmu, no. Že jí to dělá blbě. Ježiš, je taková dálka. No doufejme, že tam nějak dorazíme, jako. Doufejme, no. No doufám, že tam lidi jsou, že nevyvraždí lidi Kel Hanan nebo ty gulové, jako. Jo, tam bych nešel, tam to laguje. O, si užívám venek lidi, protože víš, jako já nevím, kdy zase budeme venku, jako po té hře. Musím to doslova si vychutnat, i když je to jenom pitomá poušť. Promiňte. Musím si to užít, doslova to feelovat, jak se říká. To cítit. Ten vzduch, to slunce, které nejde vidět. Ale nebylo náhodou lidí jako večer? Ona strávila v té cisterně celou noc, jako? Vypadá to tak. Co je tohle? Ta maska, zase ta maska. Sirky. Jenom jedna sirka, more? Tak kde to jsme? Tak nic, no. OK. To je nějaká divná textura, tohleto. Takzvaná textura.
Ježiši, já myslel, že to je ten ghoul, člověče. A to jenom tak. Jenom orel, kámo. Prostě orel. To vede na splatek, co? Docela depresivní pustina, jako. A to jsem si říkal ještě před minutou, jsem říkal, musím si to užít. Aha. Konec mapy. Hezké. Tak nic. Bohužel. Čemu mám vlastně tohle? Využil jsem to snad tak pětkrát na nejvíc. Kdyby to aspoň ukazovalo cestu, člověči, to ukazuje se na jenom ty trhliny, ty portály. Nic jinýho. Dobře má tu košili, jako no, tou písku i ty kalhoty. Co je tohle? To je nějaký kelhananský jakoby totem? Primitivní? No, škorpion. Hezké, no. Hezké bytosti tu žijou, jako v té pustině. Škorpion. Pitomý orel, nebo jestřáb, nebo něco jiného. Nedokážu určit, nejsem ornitolog. OK, co zase tohleto? Co je tohleto za struktury? Tohle mi přijde docela divný, jako. Co je tohle? Kus diva, nebo co to je tohleto? Odkud se to vzalo tady? Připomíná mi to Someday, hlavně tady to pokroucené, ty, jak se to říká, ten, to železo, člověče, to je hrozný, jako. Prý to nějak osekali, nebo co, nebo jako nějaké tady ty části, že byly jako zdlouhavé, což jako byly lidi. Sami jste to viděli v gameplay, jako, že byly dlouhý. Některé byly hrozně natahované, tak to prý nějak ti vývojáři je osekali, nebo nějak jako tak prej. To je socha, nebo co to je? To je cesta dál, ale tam nahoře. Možná. Ne, jenom také nic, no. Není to z letadla, člověče, tohle? Vypadá to tak, ale zároveň to nevypadá tak. Člověče, když vidím tohle, tak si připomínám Someday, člověče. OK, tady jsou trochu lagy, mi přijdou, i když mi to píše 0.9 jako zatížení procesoru, což je pěkně málo. Hele, tyhle rostliny jsem viděl ty dimenzi, jestli to je, no já nevím, člověče. To je nějaká trhlina, nebo co? Jo, prej je. To neznačím moc dobré zprávy. Člověče, ještě taky kus, jako. Zase hananský totem, pěkné. Člověče, kde se tady vzala tahle struktura? Takže to nebylo z letadla. Tak jo, prosáklo jste jiné dimenze? Vidím portál. Bezva, já jsem myslel, že to může být jenom pod zemí, ne venku. To je nějaká postava? Ne, to je hanánský totem. Jinak musíme tam, ale koukneme se tady. Totem. Nic. Bezva. Proč je tady portál nikam, kámo? Proč tu je? Kvůli tomu totemu? Zabije mě to? Aha ne, furt je to otevřený. Fuj, teď jsem se zlekl, kámo. Co je tady? Jo, no. Tak nic, no. Jdeme asi dál, no. Hananský totem. No, nějaká divná díra, člověče, nějaká podezřela. Co je? A tam to je podezřelý, tam ta díra, ne tahle. Tady pohyblivý písek nebo co? Ale tam je díra. Tak není tam díra prostě. Tam šlo vidět, jak je úplně díra, kámo. A prostě se propadnu tady, jako.
Ale já si myslím, že tam je díra podezřela. Není, prostě tam není podezřela díra. Tam je to v pohodě totiž. Christ, we were so close. Kde to jsme zas? Ach jo, my jsme do vesnice, jsme se propadli někam do třetí dimenze, člověče. No do třetí galaxie, jak Michal David, jako. Pro něho je to normálně, jako ta třetí galaxie, ale já nejsem zvyklý na třetí galaxii. Tak aby jako Michal David nám udělal průvodce, člověče. Ocenil bych to. Třetí galaxie je tady. Bez vám. Jsme někde prostě někde v pytli. Kde jsou nějaké a divná... Co to je za místo? To je ta stejná temná dimenze co minule nebo jiná? Čověče, proč to vypadá, když jsme letěli tím letadlem? Hej, tady to vypadá úplně jak když jsme letěli na začátku tím letadlem. A v té písečné bouři to tak prosaklovalo s takým městem. Něco tak, přesně takovým, jak je tady. Co to je za místo? Proč tam ani nesvítí slunce, jako kdyby bylo zatmění, nebo jak se to jmenuje? Úplně jak ne, nevím teďka. Zatmění slunce se mám pocit, se to jmenuje. Proč je to zatmění tenhle svět? Nebo co to je dimenze, svět, jiná planeta? Nevím. Ale vypadá to tady docela pochmurně. OK. A jdeme pokecat s Bříškem. Rád kecám s Bříškem. Je to tak moje kratochvíle, lidi, kecat s Bříškem. Tak jdem, no. Já se tady pořeším věci a jdeme. Let's go. Nějaké krámy. Takhle vypadají ty bytosti teledimenze, nebo co? Vypadají jak lidi, mají dvě nohy, dvě ruce, ale nevím, jakou mají tvář, bohužel. Ale mají divné skříně, člověče. Velice divné skříně. A používají se jiné sirky, bez vás. Ano, jsme v jiné dimenzi, nebo na jiné planetě, ale používají úplně stejné sirky. Jasně, lidi. Jasně. Úplně samý, úplně stejná krabička, jako. Jasně, no. Proč by ne? Vím, že tady všechno jede nějakou elektriku, protože jako je to všechno osvětlené. Sirky 6 sirek. Loading. Bezo, to jsem nečekal upřímně. Čiže tady ta holka má tak 3 roky. Typuju. Kvůli ta holka má, čověče, ona je na ně čeká v Paříži a oni si odletí pryč, jako, do Tramtárie. Proč by to dělali, to by byli divní rodiče. Hodně divní rodiče. Kdyby prostě nechali také malé dítě sami doma a jeli někam do Tramtárie. No jo, no. Nebo taky ne, no. Co je zase tohle toho, člověče? Tady mi to připomíná grafický Somu, i když jako Somu jsem nehrál. Co je zase tohle? A jo, máš pravdu, člověče, to oblečení je úplně to, co používá ta Tihana, nebo jestli je Tihana. Úplně stejné, člověče. Ale jí nejdu vidět nohy, člověče. Co to je zač? Tady to brnění? Nevím. OK, to je úplně v cizím jazyce a najednou se to přeloží do angličtiny. OK, kámo. OK, cože to je nějaký podpis nebo co? Temaku Direct. Aha. Cože? Cože? Jakože má nějakou nemoc, ta císařovna, nebo co? Úplně jsem ten text nepochopil. Tohle je Bagley, prej.
To je jako digitální text, nebo co? Její matky a tu a. Oba nesli nemoc, nějakou nemoc. Cože? OK. A nějaká vita E je může vylečit, nebo co? Počkej. Úplně to nechápu. Taky protože to je v angličtině a proto nějak nechápu ty keci. Nějaká prostě císařovna měla matku a ona měla stejnou nemoc jak císařovna, takže císařovna byla nějak nemocná a oni ji chtěli nějakým vita E vylečit, ale je to možné, že to nechápu. Je to možný, jako. Nebo mi unikají nějaké jako souvislosti, což je spíš možnější. OK, tady máme svítící krychlí, nebo co to safra je. To je nějaké léčebné středisko, nebo co, že to je nějaká postel. Nebo lůžko. To je nějaké lůžko tohleto. A co je teda potom tohle? Nevím. Co je zase tohleto? Moc čtení a divných řečí. Moc čtení, moc anglického textu a Ili under septarch, jasně, nějaké pevnosti. Aha, co jako? To jsem, jasně. Jasně, bezva. Aha, nějaký prostě nějaký chlápek z nějakých vnějších ostrovů, z nějaké pevnosti, jasně, bezva. Takže počkej, tahle dimenze je ta stejná dimenze, co byla na začátku ta temná dimenze, nebo tohle, nebo tam to byla jiná dimenze, ale vypadalo to tam podobně jak tady. Nevím, no, na tohle nějaké lůžko, čemiče, a víte, co mě zajímá, čemu je tohle, jako, tenhle krám, jako. Chci že to je jako tady, jako. A co jako? A teď se to jako vyplo, nebo co? Počkej, ještě tady bliká tohle. I find myself again confined. A day should not matter, but each day feels like waste. There is so much to do. Tomaku tells me that now... To je nějaký záznamník, že oni do toho mluví jak do gramofu, do takového prostě mám... kazeťáku, nebo jak se to říká, a prostě jim to zaznamená, co říkali. Jakože má nemoc a musí akceptovat svůj osud, že prostě nemocná umře? Nevím. Teďka nepotřebuješ žádného dědice. To byla přímo jako císařovna, co se obávala, okej. Okay. To sice to pořád nechápu, jako o co tady jako jde. Snažili vylečit císařovnu, co má nějakou pitomou nemoc a pak ji jako vylečili a ona byla nešťastná z toho, že bude vládnout věčně, nebo co, jako? Nevím. Tak třeba no. Ano, to ve skutečnosti zase jinak, no. Radši půjdem. OK. A co jako? Ne, no to zasne. A to jako nějaký, jakoby, rozdělovač energie, nebo nějaký, jako, co jim, jako, dodává energii, nebo nějaký prostě dodavač energie, nebo co jako? Bezdrátový. Bez káblu. Nevím. A tuším, a tady je to taky, je to červený, člověče, co je to z toho? Ještě tak 10 minutek, další dva díly budou trochu kratší lidi, protože potřebuji něco zařídit, jako. Nebo ji vylečili pomocí toho brnění, že ona jako je nemocná, ale tohle brnění udržuje jakoby nesmrtelnou. To je moje teorie, co jsem teďka vymyslel. A co jako? A proč to najednou nefunguje? Aha. Takže to je nějaký jakoby bezdrátový jako napáječ energie, nebo co?
Sice tomu nerozumím, ale něco se stalo a dostali jsme se dál. Co z tohle? A tohle vypadá, člověče, jak portál. Jo, říká, že to je další trhlina. OK. Takže se musíme dostat tam, ale... Ale jak, jako, vidím tu nějaký divný prostě předměty, vypadá to jak soma teďka, člověče. A co je zase tohle? Co to je za znaky tady tohle, lidi? To jsou nějaký, jakoby... Co to jako je? Čemu to je? To je nějaký kód, nebo nějaká šifra tohleto? Nějaké číslice, jejich jako číslice, nebo... Písmo? Netuším, nemám šajna. Co z tohleto? Radši si to přečtem. Aha. Nový testovací brána. OK. Aha. Aha. Umístí orb v centru a zvol zaměřovací symboly. A vlož dva plné jakoby nádržky vitae, ne prostě jednotky vitae. Zapamatuj si temaku Lexi Mihara. Ovládat orb, počkej, fokus, jasně. Otevřít portál. Takže jsem pochopil, že tady tenhle orb mám strčit do nějakého centra, pak zaměřit nějaké symboly a vložit nějaké dva vitae. Což je asi nějaký energetický zdroj. Tady je to zakreslené. Orb máš strčit mezi ty tři pyramidy, co jsme viděli v minulé místnosti. A tam ta klec je co jako? Ta klec něco znamená. Ta klec je napájena dvěma nádržkama nějaké jakoby energie. OK. Asi lidi. Já nejsem žádný odborník na tuhle dimenzi, ale nevím, jako. Tak to je ten orb, asi. Nevím, asi. Asi. A zase tahle pakárna, takže to budeme potřebovat k ničemu zase. Zase to reaguje na všechno. Aha, vidím. Takže to jsou ty nádržky, takže to je něco ve stylu... Oni tady v tomhle dimenzi používají něco jako ve stylu Dishonored, jak tam mají... Víte, jak tam mají prostě také podobné kartridže, akorát, že tam mají tekutinu s velrybým olejem. To je vlastně, ta tekutina je velrybý olej. Oni to strčí a to vlastně je jakoby takový baterie, víte, jak je v reálu baterie. A dělá se to z něčeho jiného, než z velryb, jako. A tady to prostě je jak Dishonored, že oni to prostě napají nějakou energii jménem Vitae, což netuším, co je, a mají to jak velryby olej. Akorát nevím, jestli to je tekutina, nebo prostě nějaký kov, nebo já nevím, jako počkej, nebo je to něco jak ropa, nebo právě jak ten velryby olej, ta Vitae, nevím, ale nevím, no. A takhle je vlastně tohle, tady jsou ty napájící články, OK. A nevím, no. Čověče, dále to vypadá jak velryby olej, čověče. Takže to je tekutina, ta vitae, nebo co, jako, protože vidíte, že tady ale to vypadá úplně jako od velrybího oleje, čověče. To je zajímavé. Velice, velice zajímavé. Tady asi mám strčit ten orb, že ano? A jak jako? Jak? Jak to mám strčit, more? Nic se neděje. Bezva, jako. A je to nějaká paka. Tady mám strčit ten orb, že ano? Jestli jsem pochopil z toho papíru. OK. On tam bylo napsané umístí v centru orb a pak zaměř jakoby soustředěné symboly. Ale jaký jako? Tady dávám souřadnice, jak ve seriálu Vězná brána.
žeby. Takže tohle je jakoby nějaký portál, jak Vězná brána, ze seriálu Vězná brána, a teďka musím zadat souřadnice, akorát jich není 7, ale 3 symboly. A tady ty symboly jsou ty souřadnice. Žeby. Nevím, ale něco jako už je. Takže tu máme asi, jako, hle, to je jenom jako teorie, jako počkej, ale že to je nastavené, člověče. Nevidím znak tenhle, co je tady tenhle. Vlastně, v čem se ty znaky liší? Počkej, tenhle je dobře, tenhle je taky, ale ten prostřední je jiný. Tady protože. Tady máme, ano, ten je správně, mám pocit, počkej. Jak se s tím hejbe? Jo, takhle. A to otačí i tohleto. Aha, to je propojený. Bezva, tak to máme pěkný rebus. Počkej, jak to ty znaky jsou, člověče? Já nevím, počkej, já jsem ty znaky teďka zapomněl. Ne. Ne, počkej, já tady přemýšlím, jako. To je tohle? A tenhle znak je jiný. OK. Ono to bylo ono. Ono bylo to ono. OK. Ale máme jeden problém. Ono jako, ono je to napájené tady už, ano. Orb je napájen, ale ono potřebuje tady ta klec, což je nevím zatím co. Jaký to má účel, ale typu, že to asi je něco na způsob Vězné brány, to znamená, že to je asi portál. Asi. Netuším, víte, co je zajímavé, protože to tady vedené káblem, když tady mají bezdratové napájení. Netuším. A vidíte, to právě napájí celé tady tohle. Ale proč to nenapájí, člověče, tohle? Proč to musí mít nějaké jako vytáhne? Co to vlastně je? Nevím. A jsme to zavření, bezma. Jenže musíme najít, no, ty nádržky s tím vytáhne, nebo jak se to jmenuje. Ale jsme teďka zavření, bezma. Kolik je minut? 40 téměř. Ale jak se teďka dostanu ven? Teď jsem otevřel nějaký dveře. Nějaký dveře jsem otevřel, ale ne dveře odtud, jako. Jsme pasti. Bezva! Počkej, není to nějak blokované tady touhle věci? Nevím, lidi. Zkusím to deaktivovat. Jestli to nějak není jako napojené. Aha, jasně. To je bezpečnostní jakoby ochrana, jako chápete. Jak třeba Vězné brány, když prostě je útok a oni se tam prostě opancerujou, tak se taky takhle, jasně. To je vlastně to samý. Jenže tam byl problém, lidi, ono stejně to nešlo zapnout. Počkej, tam nějaký tlačítko. Ano, ale my nemáme tady ty nádržky a la velrybí olej. Počkej, kde je ta blbina? Mám pocit, že se stalo něco. Kde se to dalo, kámo? Zkusíme to tady celé dokončit, tuhle trapárnu, ale je to docela náročný na mozek, jako. Už mi se bolí ruce, čověče. Aha. Podíváme se ještě potom tam. Co je tady? Co to je za věž tohleto? A proč to má nějaké jakoby káble, co vedou na vrch té věže? Jaký to má smysl? To je nějaká elektrárna nebo co? Proč je ta věž napájená jakoby nějakýma energokáblama? A jaký to má smysl? Celé je to tady tajemné jak hrad Karpatech. A co je tohle pro boha? Co je tohle, lidi? Co je tohle? Jako ta cisařovna si takhle léčila, že si dala do pusy jako tohle a takhle jí to dalvalo energii?
Nebo to naopak... Počkej, ale jak to jde jako? To jde jako do ní, do té bytosti, anebo z ní jako? Že to naopak z ní čerpá, počkejte. Nevím, ale hýbe se. A to jako... Oni, ta bytost něco získává, nějaký jakoby energii, přísun potravy, nebo vzduchu, kyslíku, anebo to z ní čerpá, že to naopak jí vycucává. Já nevím. Ona nehýbá ten kábel, takže já nevím, lidi. Co je tohle zas? Cože? Bílé slunce, velké brány, cože? Korupce živoucího masa, cože? Drží velkou císařovnu na životě, cože? Jaké Vita E Pipelines? Nechápu. Jako potrubí? Vita E potrubí? Nějaký zradce? Ok, nechápu vůbec jako. Počkej, takže Vita E je ta energie, kterou oni potřebují na co jako? Hej, ale on to proudí do té věže, lidi, hele. To jako potrubí Vita E? A z čeho to čerpají? Protože hele, to má stejnou barvu, jak tady tohle. Že jo? To, co proudí do té věže, má stejnou barvu, jak tohle. To znamená, že Vita E jako čerpají z té bytosti, jako z... Jako z já nevím, jestli to jsou lidi. Oni jako čerpají tu vita, jako vitalita je vlastně jakoby vitalita, jako to je jako když jste zdraví a tak, jako oni z nich čerpají jako vitalitu a takhle získávají energii k ničemu, jako oni doslova ze živých bytostí čerpají vitalitu, aby jako to měli k čemu, jako napájení k těch portálů, nebo jako ale proč to všechno jde tam nahoru, člověče? To napají jakoby tu věž a k čemu jako? Já nechápu lidi jako upřímně. O co tady jako jde? Takže to jako jí nepomáhá, to jí naopak jako... Saje, ne, já nevím. Všechno jsou jenom domněnky a teorie jako. Nechápu to, nerozumím tomu. Člověče. Co z tohleto? Co to je tohleto? To je nějaká laboratoř tohle to. Nechápu. Tomáku's early experiments with the orbs summoned an entity, a creature that scarred with its passing and wreaked utter destruction. The scar took the form of living pulsating flesh. Tomáku byl vědec, co dělal experimenty s portalama a orbama a na začátku udělal nějaký experiment, ale vytvořilo to nějakou entitu z živého masa nebo co. A co jako, nechápu. A jak to jako souvisí, jakože prostě na začátku těch portálů, ty portály nebyly tak bezpečné nebo co. A prostě se mu to pokazilo a vytvořil nějakou divnou bytost živého masa nebo co. Já nechápu lidi, počkej, webka je tady lidi. Já nechápu, co tady jako melou zatím jako. Nechápu lidi, ale už bychom to měli ukončit. Možná vy o tom budete vědět víc jako. Protože já úplně tomu nerozumím jako. Tady prostě dělali nějaké prostě na živých bytostech a nějak to, takhle ten orb jako. OK jako. Si připadáme jako prostě prostě nějaký blb, co jde do laboratoře a nerozumí ničemu, jako. Co ti věci dělají, jako. Nevím, no. Hele. OK.
Ono to napájelo tohle, proč? Máme jednu, ale potřebujeme druhou, Hergot. Ale kde jí seženem? Počkej, já to zkusím vypojit. Tady je druhá. Ale ta bytost umírá. Jí to drželo na životě, ne? Teďka umřela. Ale jí to zabilo. Ale ono jí to spíš nesalo, ne? Jí to spíš udržovalo na životě. To bylo jak podpora života, ne? Jak teďka plicní ventilátor, ne? Že jí to zabilo. Ale člověče, ale že to je úplně stejný způsob, jak velrybí olej. Prostě jí to jakoby normálně napájelo, člověče. Že jo. Nebo já nevím, jako, upřímně. Protože ta moje teorie, že z nich jako sájou energii a takhle získávají. A to jako nemůžu získat energii na portál jiným způsobem. Než prostě čerpat ze živých bytostí energii. Já nevím, já to tak pochopil, jako. Zní to docela na hlavu, já vím, no. Máme ty dvě blbiny, tak jdem. Já se ještě kouknu, co je tady. Zkusíme se dostat do toho portálu lidí a šus, no. Ende. A jo, jasně, takže my musíme jít potom tady, asi. Nevím, no. Tady si seberem tuhle blbinu. Možná ji budeme potřebovat. A jo, to je vlastně tam ta laboratoř. Nevím, úplně tomu nerozumím a nevím, jestli tomu chci rozumět, jako. Počkej, já tam strčím ten orbík. To se zatáhne samo. Už je to vlastně aktivovaný, že ano? Takže stačí nám dát tyhle blbiny. Let's go a zmačknout to. Aha. Takže já tam musím dát tohle, že asi. Otevřeli se dveře, let's go. Vezmeme orb, protože jinak nemůžeme jít pryč, protože tady je ten, ta bezpečnostní ochrana. Nevím sice proč. Tyto, ta vesnice, kam potřebujeme jít, čověče. Let's go. Pryč. Hej, to je ta entita, nebo co? To, co jsme teďka právě řešili. A jo, je, hele. OK, rychle. Geronimo. Jde sem, jde sem, jde sem. Počkej, to jako, oni tam psali právě, že ten Temaku dělal ty experimenty s těma orbama, ale vznikla kreatura živého masa, nebo co? A pak už nevím. A to bylo asi ono, že? Takže ono to ještě nemají ošefovaný, takže když já prostě udělám portál s tím orbem, tak to prostě udělá tu entitu. Takže oni to pořád nemají jako vymakaný, tu technologii, tak aby to nedělalo tu entitu. A proč to vlastně dělá entitu prostě živého masa? Protože viděli jste tam ten orb. Já jsem měl pocit, že ten orb je udělaný ze živé bytosti. Asi, ale proč by někdo dělal a prostě, ale ze živočicha, že jo, prostě. Já to nechápu, jako, za blbinu pro boha. Ten živočich asi měl to vitae a oni to potřebují na to, aby otevřeli ty portály. Ale k čemu potřebují portály, člověče, aby cestovali do jiných dimenzí? Já tomu nerozumím. Teď má přeludy. Ještě si dáme přeludy a konec. Přeludy mimochodem připomínají Someday, člověče. Já vím, že furt říkám Someday, ale já jinou hororovku nehrál než Someday. Protože já ten žánr nevyhledávám a hororovky jako filmy nemám rád, jako. Žádné horory jsem pořádně neviděl. I ty klasické jsem neviděl. Ani Osvícení. A stydím se. Ani věc. No jo, no. A hororové hry taky nevyhledávám. Víte jak. Ale to je výjimečné, protože já jsem chtěl Amnéžu dohrát nějakou. A zase plot. Čemu je mi ten plot, kámo? Čemu?
Netuším lidi, k čemu je mi ten plot, jako. Jakože cítí v sobě to dítě a už je to čím dál blíž k porodu, já nevím, jako. Ta holka zemřela, nebo co ta jejich dcera první? Teda ten její první potomek, teda prostě ta jejich dcera. Nebo upadla, protože jí něco je. Netuším. To vám řeknu, protože ještě nevím ty spojitosti, to je jak skladanka. No tady to ukončíme. Čověče, ono už také jde vzána, jenom také břicho, čověče. Že když je před rukou měla normální. Že říkám, čověč. Takže ona byla pokročilejším těhotenství, než si myslela. To si dělá. A to si jako nevšimla na začátku. Tak jako co měla za amnézi, aby jako se jí, já už jsem to řešil v jenom díle. Aby se jí doslova vymazalo celé břicho, což je. Já to nechápu. Já vím, že už jsem to řekl dneska 10krát v tomhle videu. Ale je to čím dál divnějším. Nevím, ale už to chci ukončit lidi tady někde. Ty taky bachor, člověče. Možná víc. OK, sirek je dostatek, to je dobře. Ale ještě se kouknem dál, co bude. Čověče, aby neporodila za chvilku, kámo. To nějaký katakomby, nebo co tady jako zase? Co tady zase na mě zkouší? To je nějaký světlo, hle. Ale už to musíme ukončit, lidi, jako nejvyšší čas. Tam jako jít teďka? Asi, ale tohle cestu to nepůjde. Nepůjde, no. Nikam to nevede, nikam. A je to tma jak pytle. Ach jo, ještě počkej, já potřebuji vědět, kam mám jít pak na začátku dalšího dílu, abychom se to nemotali. No tak co? Ach jo, je to tma. Je to prostě tma. Ach jo. Kde teďka, Hergot? Je tu tma a nevím. Jsme v nějakých katakombách, ale já už bych to zapíchl, ale já bych rád věděl, kam mám jít příště. Jako. Chápete, ne? Doufám, že mi rozumíte, jako, protože jako, já nechci začít dělat říkat, tak kde teďka, kámo? Zbytečně propaluju tu blbinu, co držím v ruce. Já tady není cesta, člověče, tady prostě je nic, jako. Jo, tady, hele. Jasně. Let's go. OK. Žid je mrtvá, ne, teďka. To bylo easy. Je tu tma jak pytle. Čověče, kde jsme, že tady je taková tma, ale doslova tma, jako. Taková ta doslovná tma. Sirky. Nesvětlo, a nějaká mrtvola. Někoho. Nechci vědět koho, radši. Ale dimenze. OK, tak nic. Tak nic. Co tady už to musím ukončit, lidi. No to už říkám 5 minut, jako. A furt jedu dál. Co tady? Kde jsem se ztratil? Ty dimenze 10? Nic tu není. Ale tady. A tady nic není.
Až... Tu je cesta, ne? Tak nic, no. Nic tam není. Není tam cesta dál. Není, no. Jako měla být, ale není, jako. Nebo je to bugnutý, což je možný. A jo, tady cesta. Ale možná je zavolena. Není. A jo, tady je něco. Člověče, kde jsme? Neříkej mi, že jsme zase v té dimenzi. Ach jo. Teďka ne, zlato. Bez vám. Nevím, kde jsme. Ale je tady ta entita. Radši jdem. Entita mě chce zabít. Čiče, kde jsme, člověče? Nic nevidím, je to tma. Bezva. Sirky. A zase dimenze. Teda vede nikam, bezva. Hergot! Okej. Okay. Radši sirky. Sirky! Sirky! Sirky? A jo, Erko. Aha, ta entita. Z toho orbu. Jasně. Nic nevidím, more. Útěk. No tady! Takhle z more! Mor! Ona leze tak pomalu. Nejdelší díl je taky nejvíc trapný. Nic nevidím, nic nevidím, nic nevidím. Ježiši, kde to jsme, pro boha? Tady sud, more! Tak kde to jsme? Už je mrtva. Ono to ještě není konec. Bezva. Rychle, rychle! Ale to je loading. Asi jsme tomu utekli, lidi. To bude hodinový díl, no. Počkám, až to naluduje a okamžitě to ukončuju, tenhle díl. Ten díl se protáhl, ale byl dobrý. To asi to kafe. Asi mě nabilo energii, jak šel na Kupra v tom díle. To vám řeknu příště, v jakém díle to bylo. Ale Sheldon si na konci připadal jak Flash, no. Bezva. Nevím, co to je, ale je mi to jedno. Takže já vám děkuji za zhlédnutí a dnešní díl se protáhl, ale bavil mě. Takže děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a naprosto nazdar, lidi.